Čaj o páté je velmi tradiční britská instituce. Je to ceremoniál, velmi složitý, sofistikovaný. A u britské královny to bylo tak, že jsem tam jeden týden v životě pracoval. Dělal jsem v dolky, kterým tam se říká scones, které jsme si pro vás s Ahmadtí připravili. A královna byla velmi populární tím, že nejedla, ale drobila svým velským korgi. Proto jsem tam skončil.